Toto je záznam o SCP-049. Některá jména či lokace mohou být cenzurované z důvodu jejich ochrany. Tento dokument byl aktualizován. Některé procedury a záznamy se mohou lišit od starší verze. Subjekt SCP-049. Kategorie Euclid. Speciální zadržovací procedury. SCP-049 je drženo uvnitř klasické zajišťovací humanoidní cely ve výzkumném sektoru 02 v oblasti 19. SCP-049 musí být pod vlivem sedativ před jakýmkoliv pokusem o přepravu. Během přepravy musí být SCP-049 zabezpečeno uvnitř humanoidního omezovacího postroje kategorie 3, včetně zamykacího límce a rozšířeného omezení, a monitorováno neméně než dvěma ozbrojenými strážemi. Zatímco SCP-049 obecně spolupracuje s většinou zaměstnanců nadace, výbuchy nebo náhlé změny v chování musí být řešeny se zvýšenou silou. Za žádných okolností by pracovníci neměli dojít k přímému kontaktu s SCP-049 během těchto výbuchů vzteku. V případě, že se SCP-049 stane agresivním, bylo prokázáno, že aplikace levandulí vyvolává uklidňující účinek na SCP-049. Po uklidnění se SCP-049 zpravidla stane ochotným a vrátí se do zadržovací cely s malým odporem. Aby se usnadnilo trvalé zadržení SCP-049, musí být subjektu poskytnuta mrtvola nedávno zesnulého zvířete, většinou skotu nebo jiného velkého savce, jednou za 2 týdny ke studiu. Mrtvoly, které se stanou SCP-049-2, musí být odstraněny ze zadržovací cely SCP-049 a spáleny. SCP-049 již není dovoleno komunikovat s lidskými subjekty a požadavky na lidské subjekty budou odmítnuty. Aktualizace dočasných zadržovacích procedur. Viz dodatek 049-3. Podle zadržovacího příkazu komise 049-S19-17-1 SCP-049 již není nadále dovoleno přímo komunikovat se zaměstnanci nadace, ani nebudou poskytnuty žádné další mrtvoly, které by mohl použít ve svých operacích. Tento příkaz by měl trvat na dobu neurčitou, dokud nebude dosaženo souhlasu ohledně probíhajícího zadržení SCP-049. Popis. SCP-049 je humanoidní entita zhruba 1,9 metrů vysoká, která nese vzhled středověkého morového lékaře. Zatímco SCP-049 vypadá, že má na sobě tlusté roucho a keramickou masku používající touto profesí, oděvy se místo toho zdají, že časem vyrostly z těla SCP-049 a jsou skoro neroznatelné od čehokoliv, co je pod nimi. Rentgenové snímky ukazují, že navzdory tomu má SCP-049 humanoidní kosterní strukturu pod svou vnější vrstvou. SCP-049 je schopno řeči v mnoha jazycích, avšak preferuje angličtinu či středověkou francouzštinu. Zatímco SCP-049 je obecně přátelské a kooperativní s nadačními pracovníky, může se stát podrážděným nebo občas i silně agresivním, pokud má pocit, že je v přítomnosti toho, co nazývá nákazou. Ačkoliv přesná povaha této nákazy je v současné době pro výzkumné pracovníky nadace neznámá, zdá se, že je to otázka nesmírného zájmu SCP-049. SCP-049 se stává nepřátelským proti jedincům, kteří se zdají být infikováni danou nákazou. Často musí být spoutáno, pokud se s nimi setká. Pokud je necháno bez dozoru, SCP-049 se tyto jedince pokusí zabít. SCP-049 je schopno zastavit veškeré biologické funkce organismu přímým kontaktem s kůží.
Jak se toto děje, je v současné době neznámé a pitvy obětí SCP-049 byly vždy neprůkazné. SCP-049 vyjádřilo frustraci či výčitky svědomí po těchto zabitích a vykazovalo, že udělalo málo pro zabití nákazy, ačkoliv se obvykle bude snažit provést surovou operaci pomocí nástrojů obsažených v černé lékařské tašce, kterou u sebe celou dobu nosí. Zatímco tyto operace nebyly vždy úspěšné, většinou vyústily ve vytvoření SCP-049-2. SCP-049-2 jsou oživlé mrtvoly, které byly operovány SCP-049. Zdá se, že nemají žádné předchozí vzpomínky nebo mentální funkce, pouze základní motorické dovednosti a reakce. I když jsou obecně neaktivní a pohybují se velmi málo, mohou se stát extrémně agresivními, pokud jsou vyprovokovány nebo jsou-li řízeny SCP-049. SCP-049-2 mají aktivní biologické funkce, i když jsou výrazně odlišné od lidské fyziologie. Přes tyto změny SCP-049 často poznamenává, že subjekty byly vyléčeny. Následuje dodatek 049-1. Objev. SCP-049 bylo objeveno během vyšetřování neznámých zmizení ve městě Montauban v jižní Francii. Během razie v místním domě vyšetřovatelé našli několik SCP-049-2 spolu s SCP-049. Během toho, co se jednotky policie zabývaly subjekty SCP-049-2, SCP-049 bylo pozorováno, jak sleduje jednotky a zapisuje si poznámky do svého deníku. Poté, co byly všechny SCP-049-2 zneškodněny, SCP-049 ochotně vstoupilo do vazby na Dace. Následuje rozhovor, který provedl doktor Raymond Ham během počátečního vyšetřování. Ah, alors comment devrons nous commence? Une introduction? Je tohle francouzština? Můžeme dostat překladatele? Královská angličtina. Není potřeba překladu, pane. Mohu mluvit velmi dobře. Dobře. Moje jméno je doktor Raymond Ham a já... Doktor. Stejně smýšlející jedinec, nepochybně. Jaká je vaše specializace, pane? Kryptobiologie? Proč? Lékařská osoba, jako já. Výtečně. A to jsem měl strach, že mě unesli obyčejní pouliční rváči. Tohle místo tedy... Tohle je vaše laboratoř? Přemýšlel jsem, jak je čisté a s takovou malou stopou nákazy. Nákaza? Co tím myslíte? Pohroma. Permské vymírání. No tak, vy víte, ten... No, jak tomu říkají? No, na tom nezáleží. Nákaza, ano. Za stěnami je toho hojně, víte? Mnozí již podlehli a mnoho dalších podlehne do doby, než bude moci být vynalezen vynikající lék. Naštěstí jsem velmi blízko. Mou povinností je toho zbavit svět. Lék. Nakonec lék pro všechno. Když jste řekl permské vymírání, mluvil jste o moru? Netuším, co to je. Chápu. Dobře, a subjekty, s nimiž se naši agenti setkali v tom domě, byli už mrtví, když jste na ně narazil, ano? A vy jste je oživil. Podle toho, jak se to vezme. Vidíte věci moc jednoduše, doktore. Rozšiřte své obzory. Život a smrt. Nemoc a zdraví. To jsou amatérské termíny pro amatérské lékaře. Je tu pouze jedna nemoc, která existuje ve světě lidí.
A to je nákaza. A nic jiného. Neberte to špatně. Byli velmi nemocní. Všichni. Vy myslíte, že jste ty lidi vyléčil? V skutku. Můj lék je velmi účinný. Ty věci, které jsme získali, nebyly lidé. Ano. No, není to dokonalý lék. Ale to přijde s časem a dalším experimentováním. Strávil jsem celý život rozvíjením svých metod, pane Heme, a strávím další celý život, pokud bude potřeba. Teď jsme ztratili příliš mnoho času. Je tu stále mnoho práce. Budu potřebovat vlastní laboratoř, kde mohu neomezeně pokračovat ve svém výzkumu. A asistenty samozřejmě, i když ty si mohu poskytnout sám. Časem. Myslím, že naše organizace nebude ochotná. Nesmysl. Všichni jsme muži vědy. Přineste mi kabát a ukažte mi mé místo, doktore. Naše práce musí započít. Poznámka dotazujícího. I když je SCP-049 schopno komunikovat velmi lidským způsobem, je tu zvláštní pocit neklidu, který člověk zažívá, když je v jeho přítomnosti. Nenechte se mýlit, na této entitě je opravdu něco tajemného. Krom toho jsme zabavili špičatou tyč, kterou SCP-049 stále mávala kolem. Z části z důvodu standardního konfiskačního protokolu pro majetky anomálií a z části protože SCP-049 je s ní reálná hrozba. Zpočátku bylo nespokojené, ale poté, co jsme udělali dohodu, že poskytneme testovací subjekty, což je nesporně více prospěšné pro náš vlastní výzkum, s námi souhlasilo. Následuje dodatek 049-2. Záznam o pozorování. Během zadržení v oblasti 19 SCP-049 strávilo značné množství času studováním a prováděním operací na rozdílných mrtvolách savců, které mu byly dodány. SCP-049 běžně strávilo několik dní prováděním operace a pak, bez ohledu na to, zda se mrtvola stala nebo nestala SCP-049-2, strávilo několik dalších dní dokumentováním svých poznatků do tlustého koženého deníku uvnitř jeho lékařské tašky. SCP-049 se často snaží podělit o své poznatky se zaměstnanci nadace. Následuje záznam několika událostí, během kterých bylo SCP-049 pozorováno operující na mrtvolách savců. Záznam o pozorování 049-OL-1. Shrnutí. Subjekt SCP-049. Předmluva. Testovací subjekt D85123 byl přiveden do zadržovací cely SCP-049. SCP-049 vyjádřilo upřímnou vděčnost všem členům zadržovacího a výzkumného personálu. Poznámky pozorování. SCP-049 začalo tím, že položilo D85123 několik běžných lékařských otázek. Během toho, co si vytahovalo nástroje z tašky. Krátce po dokončení příprav SCP-049 rychle zmenšilo vzdálenost mezi sebou a subjektem. Subjekt byl terminován dotekem na hrdlo. Poté SCP-049 udělalo několik značných změn základní struktury mrtvoly subjektu, často přivádějící tekutiny z tašky do subjektu pomocí ručně poháněné pumpy a měděného potrubí. Výsledné SCP-049-2 se stalo oživenou a zmatenou mrtvolou a uchopilo se stěn komory množstvím vyrobených končetin, zatímco sténalo z podlouhlého otvoru v hrudní kosti.
Během této doby bylo SCP-049 pozorováno, že si ve svém deníku zapisuje poznámky o instanci a upozorňuje přihlížející výzkumné pracovníky na účinnost jeho léku. Bezpečnostní pracovníci vstoupili do komory, aby přesunuli SCP-049 zpět do jeho zadržovací místnosti a byli napadeni SCP-049-2. Bezpečnostní tým zneškodnil SCP-049-2 a SCP-049 se vrátilo do zadržení bez odporu a uvedlo, že je s výsledky spokojeno. Záznam o pozorování 049-OL-2. Shrnutí. Subjekt SCP-049. Předmluva. SCP-049 byla poskytnuta mrtvola nedávno zemřelé kozy. SCP-049 vyjádřilo vděčnost. Poznámky pozorování. SCP-049 operovalo na mrtvole kozy po několik dní, což nakonec vedlo k instanci SCP-049-2. SCP-049 vyjádřilo potěšení z tohoto výsledku, i když prohlásilo, že nemoc je stále ve fázi vzniku a jeho veterinární praxe je základní, avšak pacient na proceduru reagoval dobře. Záznam o pozorování 049-OL-3. Shrnutí. Subjekt SCP-049. Předmluva. SCP-049 byla poskytnuta mrtvola nedávno zemřelého orangutana. SCP-049 vyjádřilo vděčnost vzhledem k podobnosti mezi orangutanem a základní lidskou fyziologií. Poznámky pozorování. SCP-049 strávilo několik dní operováním orangutana a několikrát ho oživilo. Nicméně se zdá, že SCP-049 je nespokojeno s výsledky, vracením se k tvoru třikrát po svém počátečním oživení pro další práce. Poté, co nebylo schopno mrtvolu oživit pátým pokusem, SCP-049 vrátilo mrtvolu nadaci pro spálení a uvedlo: "Tolik jsem se z toho naučil, i když se obávám, že můj časný optimismus byl špatný. Nikdy jsem nenarazil na takový kámen úrazu na mé cestě k léku. Další subjekty, jako byl tento, by znamenaly velký pokrok v rozvoji mého výzkumu." Záznam o pozorování 049-OL-7. Kompletní. Subjekt SCP-049. Předmluva. SCP-049 byla poskytnuta mrtvola nedávno zemřelého Tura. SCP-049 vyjádřilo mírnou mrzutost, i když ji přijalo. Poznámky pozorování. SCP-049 strávilo několik dní operováním na mrtvole s přestávkami na večeři tenkých sušenek, soleného vepřového a tvrdého sýru. Počínaje nejprve balzamováním mrtvoly, SCP-049 bylo pozorováno, jak vytahuje několik dlouhých stříkaček ze své tašky. Každá obsahovala jinou tmavou viskózní tekutinu. SCP-049 popsalo tyto tekutiny jako základní tělesné šťávy a dodalo, že nákaza může přivést tělesnou nerovnováhu. V takovém případě, než začne opravdové uzdravení, je třeba umístit tyto základní tělesné šťávy do rovnováhy, nebo tělo lék odmítne. Během několika dalších dní SCP-049 strávilo značné množství času úpravou orgánů mrtvoly s množstvím velkých kovových nástrojů. Po 8 dnech SCP-049 vyrobilo železnou tyč, kterou doktor Hem vyměnil za elektrický bodec na dobytek připojený k prodlužovací šňůře a zasáhl mrtvolu na několika místech. Tato akce zdánlivě měla za následek oživení Tura, který se opět stal pohyblivým, navzdory inverzi hlavy a při orientování končetin. Navazující rozhovor. Sledovali jsme váš pracovní postup po několik týdnů a
Upřímně si nejsem jistý, jestli chápu, co děláte. Můžete detailně popsat svůj postup? O bože, ne. Postup je velice intenzivní část. A jak jsem již řekl vašemu asistentovi, nejpřesnější instrukce mých metod najdete tady, v mých denících, kde mám kompletní záznamy mé práce. Rozumím. Doktore, věc se má tak, že stále nerozumíme, co se snažíte vyléčit, nebo jak měnění těchto stvoření do položivých, bezmyslících dronů pomáhá našemu snažení. Vy nerozumíte nákaze, dokonce i po takové době. Doktore, je to nevýslovná hrůza, která ukázala svou pravou tvář mnohokrát předtím a ukáže ji znovu. Ocitl jsem se požehnán s moudrostí a dobrými smysly pro její zničení, ale mnozí, jako vy, nemohou. Je to krutý rozsudek být zanechán na pospas nemoci, kterou plně nechápete. To stále neodpovídá na moji otázku. Je váš lék vůbec nějakým lékem? Je to lék. Můžete se smát mým snahám, jestli chcete, ale nešpiňte dobré jméno vědeckého postupu, který vyvinul tuto velkou milost. To, co se tu tak krátkozrace snažíte vidět, je lepší život, než v jaký mohlo toto stvoření doufat. Zasažené stejně jako u nákazy. Tohle stvoření je nyní čisté, neschopné šířit nákazu a bez hrůzy, kterou by jinak zažilo. Stěží je to stvoření, doktore. Není to ani... Pane, neutahujte si ze mě. Vy a vaši kolegové jste jako mnozí jiní. Neschopní se podívat za menší překážky, abyste viděli spásu, která se odehrává před vámi. Čekáte s odstraněním schnilých trámů, dokud se na vás hala nezhroutí? Ne. Najdete je, vytáhnete a nahradíte je těmi nedotčenými hnilobou. A hlavně se neposmívejte struktuře, protože vypadá jinak. Je silná, je bez nemoci. Omlouvám se, nechtěl jsem vás rozrušit, jen se snažím porozumět. Ano, dobře. Příště si všímejte toho, co říkáte, doktore. Jsem profesionál, avšak i profesionálové mohou pociťovat urážku cti při kritice jejich mistrovského díla. Pro tentokrát vám to odpustím jako akt dobré víry mezi kolegy. Je tu něco jiného, s čím vám mohu pomoct? Ne, to bude vše. Další testovací subjekt podle obvyklého rozvrhu. Znáte mé preference subjektů s více lidskými anatomiemi. Poznámka dotazujícího. Zdá se, že SCP-049 skutečně chce pomáhat ostatním lidem, přestože dosud nebylo schopno poskytnout konkrétní příklad toho, před čím se nás snaží zachránit. Sledoval jsem to již několik týdnů a přestože se zdá, že výsledky se nemění, SCP-049 nadále tvrdí, že se blíží k dokonalému léku. Domnívám se, že SCP-049 si je více vědomo reality těchto výsledků, než by si přálo, abychom si mysleli. Dodatek 049-3 16.4.2017 Incident. Krátce po počátečním zadržení SCP-049 doktor Hem provedl několik rozhovorů se subjektem ohledně jeho anomálních vlastností a postupem času začal zaznamenávat jeho nespokojenost se subjekty a instancemi SCP-049-2. Toto pokračovalo po dobu několika měsíců, během kterých SCP-049 nikdy nevykazovalo žádné agresivní chování. 16. dubna 2017, kdy doktor Hem vstoupil do testovací komory SCP-049, aby provedl další rutinní rozhovor, se SCP-049 začalo znepokojovat a zeptalo se doktora Hema, zda se cítí dobře.
Podle protokolu doktor Ham připomněl SCP-049, že rozhovor byl vyžadován a poté se SCP-049 stalo nepřátelským a napadlo doktora Hama, což vyústilo v jeho terminaci. Kvůli chybě v bezpečnostním protokolu a jelikož doktor Ham neaktivoval vnitřní nouzový systém, mrtvola doktora Hama byla objevena až o 3 hodiny později, kdy ji SCP-049 již přeměnilo v SCP-049-2. V návaznosti na tento incident SCP-049 bylo dotazováno doktorem Teronem Shermanem. Potřebuju, abyste to vysvětlil. SCP-049, jste nucen vysvětlit své činy a znovu vám připomínám, že neschopnost spolupracovat bude mít za následek další omezení během vašeho zadržení. Moje akce není třeba vysvětlovat. Zabil jste Raymonda Hama a pak jste ho zmasakroval. Není mrtvý, ne, není mrtvý, on je vyléčený. Vyléčený? Vyléčený z čeho? Nákazy, pane. Myslel jsem, že alespoň vy si uvědomíte, jaké je to štěstí, že jsem to zjistil předtím. Jaká nákaza? Stále mluvíte o téhle nákaze, ale ani jednou jste nebyl schopen správně určit tuhle nemoc. Co jste v něm dnes viděl? Co jste neviděl tolikrát předtím, že by to stálo za jeho život? On nákaza představuje a postupuje nepředvídatelnými způsoby a má zvláštní způsob, jak se dostat do nepřipravených. Nazývejte si to, jak chcete, doktore. Byla to milost, kterou jsem mu udělil. Je vyléčený. Je kompletně ve vegetativním stavu. Já bych nečekal, že to pochopíte. Vy a váš druh jste znovu a znovu ukázali, že nejste muži vědy, ale muži emocí. Nedokážete ocenit hrůzy, které jsem viděl, těch mnoho milionů, kteří podlehli nákaze a změnili se, kteří... Váš lék stál Ray jeho život. Ne, pane, já ho zachránil. Dovolil byste tomuto světu vklouznout zpět do zoufalství, nemoci a smrti, ignorujíc přitom, že jsem vytvořil zázrak. Jaká nemoc? Jaká nákaza? Byl to zdravý muž, byl to dobrý doktor. Nabízím to volně nakaženým. Nejste hoden této debaty, pane. Jste krátkozraký a pošetilý. Doktor Ham byl nemocný a já se ho snažil vyléčit. Já jsem jediný, kdo to může udělat. Moje práce musí pokračovat. Je toho tolik k naučení. Tolik toho... Mám toho dost. Považujte své požadavky za zamítnuté. Vítejte do zadržení 049. Skončili jsme. A oni můžou být zachráněni. Dokonce i vy, i když si to nezasloužíte. Můžete být zachráněn. Můžu je všechny zachránit. Mohu zničit tuto nákazu jednou provždy. Dokážu to. Jenom já... Zachránil jsem ho. Doktora Hama, já jsem ho vyléčil. Byl nemocný. Vím, že byl nemocný. Já vím, že byl. A všichni jste nemocní, ale já vás mohu zachránit. Mohu vás všechny zachránit, protože já jsem lék. Dodatek 049-4. Rozhovor po incidentu. Následující rozhovor je výňatkem ze zprávy o incidentu SCP-049 dne 16.4.2017. Rozhovor vedl doktor Elijah Itkin a konal se 3 týdny po zahájení počátečního vyšetřování. SCP-049. Provádíme tento rozhovor, abychom ukončili naše vyšetřování vašich akcí, učiněných 16. dubna, které vyústily ve smrt zaměstnance. Nějaké připomínky? Jenom se těším na den, kdy mi dovolíte pokračovat v mé práci.
Strávil jsem několik posledních týdnů sestavováním svých poznámek a vytváření nové teorie, jak byla nákaza schopna nakazit někoho takovým zákeřným způsobem, že jsem ho téměř nedokázal odhalit. Zažil jste nějaké výčitky svědomí za své činy? Za smrt doktora Hema? Ano, smrt kolegy je vždy politování hodná, avšak tváří v tvář s nákazou musíme být rychlí, doktore, a jednat bez zaváhání. Doktor Sherman ve svém hlášení poznamenal, že jste se během počátečního pohovoru zdál být truchlivý. Možná? To bych si nemyslel. Je nešťastné, že spolupracující lékař se nakazil, avšak práce pokračuje. Politování hodné, tak to bylo. Smrt doktora Hema poskytla důležitý náhled. Žijící lidé jsou jediným způsobem, jak postupovat dopředu. Jsem si jistý. Můj lék je málo užitečný na mrtvém mase a získával jsem vše, co jsem mohl z vaší velkorysé nabídky mrtvol. Toužím potom pomoci těm, kteří stále trpí touto nemocí. Obávám se, že budete zklamán. doktore, nebyl bych si tak jistý. Konec záznamu.